a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě. Musím říct, poslední době, tedy asi včera nebo dneska, mě nejvíc zaujalo z toho, co jsem zase viděl ve všech těch sítích, ten čínský běžec, co běžel maraton a celou dobu přitom kouřil. To opravdu není k uvěření. On 3,5 hodiny běžel, doběh asi 15, měl velmi dobrý čas. Je poměrně jaksi na to, že běhá takovýhle štěky i starší, přes 40. A viděl jsem jenom fotky teda s tou cigaretou. On si zapaloval jednu od druhý, aby nevypadl z tempa. Přišlo mě to jako výsměch tomu zdravému životu, o který se všichni tak pokoušíme. Tenhle Číňan o tom asi neví. Zároveň jsem si uvědomil, že jsem se to dozvěděl díky těm sociálním sítím, s kterýma to začíná být trošku nahnutý a Británie třeba chystá nový zákon od ledna, kde mají takový základní pořekadlo, co platí offline, mělo by platit i online. Je pravda, že na sociálních sítích, já nevím, až 30% falešných identit a tak dále a tak dále. A nemyslete si, že se to vás netýká, protože o soukromí jste přišli tak jako já. Já jsem o něj přišel v rámci své profese, to k tomu patří. Ale vy taky, protože vás někdo vyfotí, natočí někde, pak se ta fotka někde objeví, někdo ji trošku upraví, k tomu někdo něco napíše a tak dále a o zábavu je postaráno. A nemyslete si, že když se doma v ložnici zatáhnete závěsy, že jste v bezpečí, přiletí dron s termokamerou, hele. Dávejte si pozor.